Paráda. No nic. A je noc. OK. Vrátíme se zpátky, protože mě hodně zajímá, co je v těch truhlách. Škoda, že z něj nemůže vypadnout ten. Tak. Panebože, těch tu je. Něco jsem... Ne. Demonické oko, ne. Dobře, nechá vás tady. Noc je hodně nebezpečná. Ups. Dobrý, to bylo ofous. Tak. Podíváme se tady níž. Dobrý. Zase jsem skočil na to samý. Děláte si ze mě srandu. Našel jsem... volejbalový míč. Ten mi teda bude... Jak to, že nemůžu vzít... To vypadá cool. Tady... Magic Mirror! Oh yeah! Beru. Au. Tohle nebylo moc chytrý, ale... Máme kouzelné zrcadlo, což se nám bude hodně dohodit. Prakticky jak funguje kouzelné zrcadlo, funguje tak... než by vám chválilo to, jak vypadáte, ale... může vás odkudkoliv přepravit zpátky na spawn? Tuším, že... Spoustu zlatých rybiček a... Těch hvězd. Beru. Tak. Co je tohle? Star in the bottle can be placed. Nově můžeme vytvářet... nově tuším, že můžeme vytvářet dřevěný brnění. Který... Na dveře mi tluče zombie eskimák. Ne. Au. Zemři! Dobrý. Kam jdeš? Jo, dobrý. Vrať se, už je... Dobrý. A teďka mi vysvětli, na co je tohle. Ne, nemůžu to s ničím. Tak na co je tohle? Till die. Aha, takže je to prakticky jenom... Can be placed. Takže... Tu houbu můžu někam vzít a takhle jí dát? Jo, můžu jí takhle nechat. OK. Což je velice užitečný. Crafting. Co můžu dělat ze šutru. Teď již hledám tady, furnace. Já potřebuji víc šutru. Ergot fix! No ale to můžeme prakticky za chvilku sejít. Tady to, tungsten. Tungsten brick. Tungsten bar. OK. Seženeme trošku víc kamenů. A... vytvoříme psypec. Páč potřebujeme něco taky se smeltit. 1, 2, 3. Ne, to nejsou šutry. Ergot. Seed. Tak tohle a tohle. A vezmeme si další kameny tady. Blueberries. OK. Borůvky. To byla sova? Sio. Bird. Because everyone you know, the bird's the bird. Kam jdeš, věte?
Vyjat. Vyjat. Tady. To nepotřebujeme. Tak, počkat. Hlavní je teďka... Co je hlavní? Pojď sem! Dobrý. Co potřebujeme? Crafting. Je, jak udělat 7 silk. A k tomu potřebujeme, jo. Ups. Protože potřebujeme vytvořit postel, aby jsme... Postel, stejně jako... Ano, znova přináším do hry Minecraft. Stejně jako v Minecraftu určuje váš spawn point, čili díky ní si můžete vytvořit spawn point. Nikam nejdeš! Co jsem to chtěl? Jsem chtěl něco usnadnit. Tady. Lead bar tungsten bar. S ním příšerně. Lead ore. A tin bar. OK. Můžu vytvořit lead anvil, což vytvořím. A můžu vytvořit teďka třeba záchod, který je totálně na nic. A nebo už první brnění, věc, lead sword, to je hodně dobrý. Wow, takže počkat, lead je, ne, led, nebo lead, teďka nevím, spíš led. Tak, vypadá to, že je lepší než železo. Led doors. Tak, ukaž mi, řekni vyjaté, co všechno můžu vytvořit. Wow. Zřejmě toho můžu vytvořit docela hodně. Baterky? Tohle jo, to je na vyvolávání těch bosů a tak dále. Truhly, tak je zase... Hafo. Lamppost, není potřeba. Na co je tohle? Consumable. Jak mám sníst peach ball? OK, tak uvidíme, co to udělá. Aspoň... Oh. Co? Ne! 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 Zpátky! Běž zpátky! Můžu... A já chci zpátky. Hergot. Už vidím, že se u terárie zase zaseknu. Těch nových věcí a tak dále. Tučňák. Vidím tučňáka vlevo přicházet. Dělejte jako by nic, jako kdybyste ho neviděli. Přichází blíž. To napětí mě zabije. Schválně, co udělá teďka. Zprava jde králík. Hlavně nenápadně. Tuž já se přijďte! Hej, beach ball mám zpátky. Chtěli mi ukrást můj balón. Nikdo mi nebude krást balón. Je to můj balón. Tak. Blueberries. Dá se něco dělat s blueberries? Crafting. Blueberries. Aha. Modrá barva. Vypadá to, že... Au. Že tu bude možná něco ve stylu, že se bude moc barvit oblečení a tak dále. Což je možná dobře, že si budete moc... Třeba... Tahle hra je multiplayer, že jo? Občas se dělají PvP souboje, tak se můžou také rozeznat třeba i jednotlivý ty. Jednotlivý týmy. Magic mirror on the wall. OK, ale teďka potřebuju vytvořit... Co potřebuju k tomu, abych vytvořil teda... Ten crafting.
co potřebuju, abych mohl vytvořit... Requires loom. Sakra, jak se dělá loom. Crafting. Dřevo. Dělal se ze dřeva, tuším, že... Můžu dělat klavír? Ten už tuším, že byl předtím. 12 těch. Sawmill. Requires sawmill. Chain. Pff, OK. Ale to by se eventuálně mohlo udělat. Takže, ale potřebovali bychom asi rozšířit trošku náš barák. To bylo dost. Nejdřív, ale uděláme jednu věc, aby jsme... Tady. Aby z nás i píci měli radost. Líbí se mi, jak když... To je taky novinka, že můžete nyní si spouštět... Když se vytvářejí třeba takový ty výtahy a tak dále, že jo, do podzemí, abyste se co nejrychleji dostali úplně do nejspodnějšího levelu, tak uděláte prostě díru dolů. A teďka, protože byl trošku problém s dostáváním se zpátky nahoru, tak vytvořili to, že můžete vytvářet jak lana, tak i... tuším, že řetězy. A... Na něch se takhle vozit nahoru a dolů. Líbí se mi, jak máte takový hák jako v Bioshock Infinite. Nevím, jestli je to odkaz přímo na to, ale... Ale vypadá to hodně podobně. Tak. Líbí se mi, jak je teďka už ta sněžná... Ten sněžný biom plně zapojený do hry. Sněžný biom byl už sice předtím, ale byl trošku omezený, že se vám vygeneroval do světa pouze, když jste generovali svět během Vánoc, kdy vyšel 1.1, tuším, že. A v tu dobu byl i, tuším, že speciální boss, díky kterým jste mezi svý NPCčka mohli dostat, tuším, že i Santu Klause. Který nevím přesně, co dělal, já jsem ho bohužel už nestihl, páč on byl potom po Vánocích stažený, takže už se ho nemohli získat. Dobře, tak, kde jsme to byli? Jo, vytvoření dalšího patra. Tak. Tak, to by bylo. Je to trošku zvláštní, že to změnili, že teďka všechno, teda většinu věcí, že zastane ona motička. Třeba tohle zpracovávání dřeva. Došla mi zeď. Jo, a to se musí udělat u workbenche. Sákryš. Ticho. Teď tvoje rady nepotřebuji. No, určitě se nikdy hodit budou. Tak. Vytvoříme trošku. Tak. Tam jsem trošku přesáhl, no nic. Teď nevím přesně, co jsem udělal, ale... Au! Pitavej slimák. Jsem trošku... Teď tuším, že bylo předěláno hodně věcí na upravování. Čili tohle je možná další věc, že můžete upravovat bloky na půl bloky a tak dále. Je to velmi možné. Proč jsem právě udělal 6 dveří, nevím, netuším. Sakra. Vím, budou se možná hodit, ale momentálně se nehodí vůbec, protože jsem na ně vyplácal. Já jsem umím zmačnout totiž pravý tlačítko.
při tvoření, což vytvoří... Což začne tvořit věci o trošku rychleji, než by mělo. Což znamená, že... Což znamená, že začne dělat onen výrobek, který chcete vyrobit, dokud vám nedojdou zásoby. Takže mě díky tomuhle... došly veškeré zásoby dřeva. Tak, vytvoříme ještě tohle, teda ty stupínky. Na obou stranách, aby jsme... Aby se sem dostávali hlavně modří slimáci daleko lépe. Tak. Líbí se mi, že přidali i různý nový animace a tak dále. Do už existujícího. A líbí se mi, že to udělali tak, že to prostě... jak to říct... Není to zas tak moc... změněný, že to prostě nekazí ten původní dojem, že nic tady není, co by absolutně měnilo celou tvář Terrarie, jako byla, pokud nepočítám samozřejmě pozadí, kde jsou teďka vidět i dokonce i animovaný řeky a tak dále. To nepočítám, ale si to zaschovalo tu svoji tvář, no. Tak. Dobrý. Tohle budu muset časem srovnat.